Drazí diváci, já vás zdravím z Alfa Laboratoří, konkrétně z řídícího centra Hydrokonu a vítám vás u dalšího dílu z naší nostalgické Let's Play série na hru Doom 3, protože tady na nás už čekají nějací nedočkaví zombici, který už se těší na to, až je tady rozstřílíme, tak já to nebudu zbytečně zdržovat, asi se vypravíme rovnou za Rosem, když nevím vlastně kam, protože jsem skončil někdy, když jsem natáčel ten minulý díl, to bylo už někdy před dvěma dny. A tady potřebujeme pro přístup nějaký PDAčko, buď Harvey, anebo Lipstitz, nějaký tyhle ty místní pracovníci, tak to jdeme najít teda, musíme někde najít prostě PDAčko jejich. Jo, a tady jsem se mě nechtěl jít, protože tady to podezřele svítí zeleně. Ale ten tam stojí. Nemá hlavu, ale evidentně je dost zaměstnaný tím, co se děje na těch monitorech. Zajímavý. Nevím, jak by ten zombie mohl vůbec fungovat takhle, ale... A je. Nepřestávám jako udivovat to, jak tady mají prostě všude ty různý skrýše, jako jo. A ještě se v těch skrýších prostě nacházejí tyhle ty démoni. Už fakt vypadá, že těch démonů tady měli tolik, že už nevěděli kam s nima, tak je prostě zavírali do zdí. Jinak si to neumím prostě vysvětlit. Tak, ale tady máme něco. Tady to vypadá, že to je jenom nějaký zařízení, kde není nic podstatného. A tak jsem nějak myslel, že tady najdu PDAčko, nenašel jsem teda. Tady akorát můžu zálohovat soubory. Výpadek proudu, rezervní baterie, zálohujte soubory. Do teďka nevím prostě, k čemu to v tom Doomovi je, ale... Ale můžete to dělat a to je důležitý. Můžete zachránit výzkum tady asi. Aha, tady máme nějaký žebřík nahoru, no. No super. No jo, není nic horšího, než červeně nasvícené větrací šachty plné různých podivných potrubí. No jo. Nějaký servisní tunely, ale to se mně vůbec nelíbí, jak je to tak nějak divně nakřivo. Aha. S tímhle taky nemůžu nic dělat. Že bych měl skočit tam, no to je blbost, to vlezu zase zpátky do té místnosti. Jo takhle, aha! Ty jsi mě ale vylekal. Jsem tak rád, že tě vidím. Myslel jsem si, že tady s těma příšerama jsem sám. Hydrokonu explodovalo pár obvodů a je nestabilní. Dej si pozor s tou zbraní. Jedna zbloudilá kulka do skleněné skiny a všechno to tu vyletí do povětří. Pokusím se ty přístroje stabilizovat. Snad se mi to podaří dát do pořádku. Dobrá. Takže já mám přejít tady přes tady ten drtič. Drtič nohou. Asi. PDAčko tady nahoru po ruce nemáš, jo? Nepeči, tady se dá něco ovládat někde. Mě to tady bliká. Tady. Přenos, tady to je dokonce anglicky, to je divný. Ukaž, co to tam píšou. Hydrokon Lab stanice 2. Já se to nějak vypnu. Že by to jako bylo daleko jednodušší, no. Kdybychom to prostě vypli, já nevím, jako na co ten tady čeká. Tady prostě apokalypsa plná zombíků a démonů a on si tady klidně pracuje dál u nějakýho stroje a... Jako, já už bych vzal nohy na ramena a už byl někde na míle daleko odsud, prostě co nejdál od téhletej stanice, podívej. Kde se dějou divné věci. Tak to projdem. Tak, a hnedka vedle mrtvola, jo. Ten vypadá, že asi moc daleko nedošel, protože kdyby věděl, že tady má mrtvýho spolupracovníka, tak by určitě tak klidnej nebyl. Tak, tady se nám něco píše, něco důležitého. Nelze se spojit s primárním rozhraním. Aha. Nevím, co přesně to znamená, ale nevěští to nic dobrýho. Tak, máme PDAčko. Co to je? Hele, tady vzadu nějaká ještě otemnělá chodba. Ale líbí se mně, že když seberete některé věci, jako třeba lékárničky, tak to je takový ten typický zvuk, který byl třeba u Quakeu. Jo, že prostě i v roce 2004
ID Software využívalo tu stejnou zvukovou knihovnu pro některé věci. Jako u těch starých her, prostě jako typicky u toho Quakea 2 a... Jo, když si to vemte, to máte Quake 2, to je o 6 let starší hra. Tak, a to jsem se vrátil zpátky, jo. Či já teďka, jo, nás toho vyhodilo pěkně tady u toho, to je super, ale počkejte, než tam vlezu, tak si přečteme, co pěknýho nám tady bývalý majitelé toho PDAčka zanechali. Třeba se tam dozvíme nějaký důležitý informace. Tak, to je ten Lipsitz. A zvukový záznamy žádný, ale e-maily tady má dva. Volno, hele, on si bral volno. A asi něco O2, jo ne O2, to je Hydrocon O2, aha, dobrý. Tak, hej Bernie, někteří chlapci a já dnes večer po šichtě vydáme na pár piv do města Mar. Jako vždy budeš vítán, přijdeš-li s námi, nebo půjdeš-li s námi, kámo, chci tě tam vidět. Tak, dobrý, tady byl někdo asi dobrý přítel tady, pro tohle z toho. Tak, Lipsitzi. Odsávací hadice v kyslíkovém výměném ventilu prosakuje kvůli nízké teplotě pro zvýšení výroby v laboratořích Hydroconu. Pokud se hadice roztrhne, způsobí to velkou nestabilitu Hydrocon systému a vznikne velmi nebezpečná situace. Měla by být opravena, nebo měla by být opravdu vyměněna. To je nějaký evidentně apel na to, aby se to tady udržovalo v lepším stavu. Což teda evidentně jako tady nějaký bezpečnostní předpisy se jako moc nedodržujou, to už víme jako od začátku, že ten Bertruger si tady jako s tím úplně jako neláme hlavu, co se tady děje. Hlavně, že ten jeho výzkum pokračuje dál. Tak, ale my teda jdeme tady do těch zamčených dveří, Hydrocon Control. A tam to zase svítí zeleně, no. Nevím, co ten Hydrocon vlastně dělá, oni to tam někde popisovali v tom videu, ale... Něco mi říká, že Hydrocon, Hydro, to bude něco s vodou. Dost možná ten Hydrocon zpracovává nějak... Chtěl jsem říct, že některý ty zbraně, jako třeba ta brokovnice, když vás ten nepřítel zasáhne, tak vás to odhodí prostě 5 metrů dozadu. Se divím, že ten mariňák ještě žije. Po takovém zásahu. Ale to jsem chtěl říct, že ten Hydrocon podle toho názvu možná předělává nějaký materiály z Marsu, nějaký suroviny na vodu. Nebo nějaký prospěšný materiály. A vůbec se mě nelíbí, že jak jsem prošel tady kolem toho, tak se najednou zaznělo takové jako divný šlapání, jak kdyby někdo za mnou šel. To nemám rád, když slyším nějaký ťapání za mnou. Sice aliena tady asi nepotkáme, jako na Sevastopolu, chudák pájuška. Když teďka, když to točím... Ty, vůbec se mi ten zvuk nelíbil. Teďka, když to točím, tak pájuška už byl chudák vystřelen s laboratoří i s alienem do vesmíru, takže alien už tam asi nebude. Když to bych se divil. Ale tady někdo tak divně zasupěl a vůbec se mi to jako nelíbilo. Ale to jsou ty dva. Já bych potřeboval to BFGčko, co tahá ten bodyguard toho svona, jo. Škoda, že jsem je nemohl zastavit, třeba by mě ho pučil tady. Na to, abych si tady trošku pohrál s některýma démonama. Tyhle, co to tady dělají, ty přístroje mě docela nahánějí husí kůži. Říkám pořád dokola, že tady ta hra celá mě nahání husí kůži, ale... Prostě je to tak, běhá mě mraz po zádech z toho prostředí, je to takový chladný, technický, prostě futuristický. Ale tak jako, já mám rád jako budoucnost, nebo jako vizi toho, jak může vypadat budoucnost. Ale tohle je takový prostě moc děsivý. Tam se nedostal. Tyjo, ještě že tam byl ten sud a že jsem ho zabil takhle jedním výstřelem, protože jinak by mě rozsápal zase. No, lékárnička, 3%, to asi nemá cenu. Když tam zbývá jenom 44, tak to nebudu plejt. Někde jsem, myslím, že nechal lékárničku tam vzadu. No jasně, nějaký potemnělý chodbičky zase tady, takový docela chodbičky jako stísněný prostory, no. Tady máme dvoje dveře, které vedou kamsi. Jo, tady běže ten svon s tím bodyguardem, ale tak to tam asi omrtnem potom, ale tady něco bude možná. Aha, zamčený dveře. Zakázaný přístup, zamčeno.
A tady na to asi nebudem potřebovat ani PDAčko, na to budem potřebovat asi to někde odemknout z nějaké stanice. Z nějakého terminálu. Bezpečnější svět je blok. Po staletí vedli lidé na Zemi války o dvě věci, životně důležité pro existenci. Palivo a vodu. Jako součást svého neutuchajícího úsilí vytvořit bezpečnější světy pro všechny, UAC nedávno odhalila nový produkt svého výzkumu – Hydrocon. Přestože je stále ve stádiu prototypu, Hydrocon rázem navždy ukončí každý nedostatek vody i paliva. Rozdělením molekul kysličníku železa Hydrocon produkuje kyslík i vodík levně a bezpečně, aniž by spotřeboval velké množství elektřiny. Vodík pak slouží jako palivo, látka tak čistá a univerzální, že se dá použít všude od domácích spotřebičů až po nejnáročnější soudobé raketové motory. Vedlejším produktem výroby paliva je neustálá dodávka křišťálově čisté vody, čistší než jakýkoliv pozemský pramen. Vytváříme vizi světa, kdy vynálezy jako Hydrocon mohou odstranit sucho a trápení obyvatel všech chudých oblastí, kde byl nedostatek vody nebo paliva. Union Aerospace vždy byla na špici vědeckého a technického vývoje a doufá, že i vynález Hydroconu poslouží k vytvoření bezpečnějšího světa pro každé. No to už jsme myslím, že viděli, ale bylo dobrý si zopakovat, o čem ten Hydrocon vlastně je, k čemu slouží. A opravdu to teda vyrábí vodu a palivo. Zajímavý. Takový přístroj bychom asi potřebovali. Pokud chceme někdy kolonizovat Mars, tak to bude asi potřeba. Ale chvíňa. Ne, teď nenabíjej, hochu. Teď není ta dobrá chvilka na nabíjení. Já se spadnul do nějaké díry, že tady není schovaná nějaká potvora pod podlahou. V této hře se nemůžete divit jako ničemu, tady může na vás vybafnout odevšat něco, klidně i z podlahy. No tady to vůbec nevypadá děsivě, vůbec ne, obzvlášť ta krvavá výzdoba a ten strašidelný zvuk. Ne, co? Ježišmarjo. Nechtě být. Takovou radost jsem měl z toho, že jsem sebral ty zásobníky do této zbraně a teď jsem to zase všechno vystřílel. A ještě ty věci, které jsem měl nazbíraný z minula. Jo, ale ty zvuky tady jsou fakt jako dokonalý. Tady ta hra dokáže děsit jenom samotným jako zvukovým doprovodem. To, co se vám tady kolem vás ozývá, takový podivný zvuky. A nikdo mě neříkejte, že to není strašidelný, jak někdo psal tuhle pod komentáře. Teda pod video do komentářů, že mu to nepřijde strašidelný. No tak to jsi to asi nikdy nehrál. To je strašidelný, to je víc než dost. Počkej, já mám je někam výtahem? Tak počkat. Tam jsou totiž ty jedny zamčené dveře a to se nedá nějak odemknout. Nebo se sem budeme ještě vracet. Jo, ještě, že jsem se vrátil, jsem sebral munici vlastně. Tady jsou teda zamčené dveře, ty budu muset někde odemknout. Pravděpodobně, anebo taky možná ne, já nevím. Část svého neutuchajícího úsilí vytvořit bezpečnější svět. Já vlastně nevím, protože jak jsem to tady utnul minule, tak já už si nepamatuju, jestli tady někde ještě byly nějaký dveře nebo něco, kam bychom se měli ještě jako dostat. Se omlouvám, že se vracím. Ježíš, tam bych vlastně spadnul dolů. Ne, tak to už si pamatuju. Tak tam myslím, že nebyly žádný zamčený dveře. Řeknu vám, že tady ta část v těch alfa laboratořích je jako taková hodně strašidelná. A to mám ještě takový tušení, že to nejhorší nás čeká. Protože tady jsou ještě Delta laboratoře. Nebo laboratoře Delta.
Tady to mají rozdělený jak pomalu jak to, jak v somně, na tom patosu. Tak jdem do toho výtahu, no. Vůbec nevím, kam nás to zavede, ale co my máme vlastně za úkol? Pokud se najít tým Bravo, jo, no tak to už se snažím najít asi 3 díly, no. Tak, Alfa Laboratoře Sektor 2 zpracovává a skladuje hydrogen palivo a z celého primárního systému zařízení v molekulárním palivovém skladovacím kompaktoru. To samo o sobě zní taky docela strašidelně. Už jenom ty názvy, jako mě naháně husí kůži. Zde v UAC děláme svět lepší. No jasně, házejte sem končetiny. Hned se cítím. Hned se cítím prostě líp. Už se nezačínám cítit jako kráva, která jde na porážku, no. Ježišmarja. Tady zase řádí nějaký poltergeist. Ty mere, mě se tam nějak nechce. Jako, jdeme z levelu do levelu a přijde mi to, že ty levely jsou čím dál tím horší a strašidelnější. No jo, jen přitvrďte. A začínáme potkávat víc... Zde UAC děláme svět lepší. No, nezdá se mi. Začíná být jako přituhovat i v tom, že už nepotkáváte tolik zombíků, ale už víc jako potkáváte ty impy. A samozřejmě toto se bude čím dál tím stávat těžší a těžší, protože budete potkávat víc a víc těch těžších soupeřů než těch jednodušších. Tak, nezahrajem si bohužel nic. Co to tady měli mimochodem za hru? No, to je všechno ten krocan, jo. Koukám, že herní průmysl budoucnosti není moc nápaditý. Ale nějaká ztracená brokovnice. Tady někdo někoho táhnul. Všude samý stopy krve. Tam se ozývají nějaký nepěkný zvuky za zdí. Jako kdyby tam někde něco zkratovalo. Asi tady pamatuju pár docela jako hororovej... Docela fakt jako hodně hororových scén. Kdy vlastně máte to někde projít někde s baterkou jenom nebo takový. A pak tady bude, myslím, že taková, no to jsem úplně zapomněl. Taková část, kde budete muset na čas něco splnit a to nemám rád ve hrách. Záchody. No tak to ne. Co jsem říkal, že už tenhle ten mariňák na záchod nikdy nevkročí. Nemůžeš to tady mariňáku otevřít? Tak jako nevěděl jsem, jestli to náhodou není nějaký přeživší třeba z toho týmu Bravo, ale myslím si, že kdyby mě zmerčil, tak po mě začne střílet, jak mu radši odbou hnedka. Tak to je tam tudy neprojdu, prej. Mariňák je moc tlustý, potřeba by trošku zhubnout, tyjo, já pak na to dbaj, tyjo, na fyzickou kondici těch vojáků v té akademii moc ne, teda asi. Tyjo, záchody, ještě vykachličkovaný, jak z nějakého japonského hororu. No to ne. Ježišmarja. Není nic děsivějšího, než když se na vás začne sápat nějaký zombík někde z temného koutu, vy ho ani nevidíte. Ježiš, já tam nechci, tam bude něco za rohem, něco úplně strašného, já už to vidím. Kolik mám nábojů? Nabitou brokovnici, výborně. Ty mere, tady nějak moc krve, ne? To nebyl jeden člověk, ne? Tohle není 5 litrů krve. Ne. Už je to tady. Zhasnuli. To je jenom tlouštík, dobrý. Jestli tady není nic horšího, tak se asi možná není čeho bát. Ne. Já se nenechám škrábnout. Protože do zrcadla se radši nechci koukat. Kdyby náhodou. Co tady tak divně skřípe, takový divný zvuk. Ježišmarja, záchody jsou fakt nejděsivější místa v hororových hrách.
To musím s Pájuškou souhlasit. Tak, lékárničku nepotřebuju. Je zajímavý, že na záchodě mají takovýhle vstup do nějaké větrací šachty, nebo kam. No jasně. Halo, slyší mě někdo? Vysílám na hodně nízké frekvenci. Pokud někdo slyší, je blízko mě. Prosím, pomozte mi. Zemplul jsem se ve skladišti číslo C4. Prosím, pokud někdo slyší, pomozte mi. C4, jo? Myslíte, že to budu pamatovat? Abych mu rád pomohl, ale... Takový zlý tušení, že to nebude jen tak. Ty mere, ale kolik to tady všechno bliká. Myslel jsem si, že větrací šachty nemůžou být už děsivější, ale tyhle ty evidentně mají nakročeno k tomu, aby tady, aby mě to tady vyděsilo úplně k smrti. A hele, zásobníky. Beru. Ozážu tyhle ty zbraně se hoděj. Rychle nabijem, ať máme nabitý plný klip. Tak, 60 nabojů, 79 zbývá. Mám chodit radši s tou brokovnicí. No jasně, tam dole hoduje. Ožírá ho tam. Tyjo, tam je nějaký PDAčko, tomu budeme asi potřebovat jít. No dobrá. Hlavně, jestli se tady někde nepropadnu, tyjo. By mě nechtěl pak taky sežrat. Nebo minimálně ochutnat. Bych nechtěl teda. Počkat, nějaký zase krvavý koridor, to se mě úplně... Dolů jít nechce, ale budu muset. Ještě jeden tam je. Jo, tamhle je ten. Ne. Tam je v té kontrolní místnosti ten zombík, co tam hoduje. Aha, my jsme se možná dostali asi... Jo, to je ta druhá strana těch rozbitých dveří. Mám tam líst. Necháš ho? Wow, on ještě stane. Tak on ho tady ožírá, kdo ví jak dlouho. Ale on si klidně stane, tak on se asi nechával ožírat. To máte jako když chodíte na takový ty terapie, jak vám ty rybičky ožírají tu mrtvou tkáň. Což se dělá normálně v lékařství, tak tady to je trošku něco podobného, akorát ve větší míře, no. Tak, tady máme nějaký terminály, s kterými bychom něco mohli udělat. Co to je? Bezpečnostní skener. Stav kamery provozu. Skenuj. Tak počkej, co to je? Bezpečnostní stanoviště rozcestí. O, to vypadá, že tam to je celkem v pohodě. Bezpečnostní stanoviště? Hele, kde je kamera? Tady. Bych zamával, ale bohužel mariňák tenhle v té hře, protože jsme v Doomovi, neumí nic jiného než držet zbraň. Takže nezamávám, škoda. Rozcestí... Chlazení. Aha, to nás čeká, tohleto teprve. Vypadá to, že to tam je celkem klidný a docela i čistý, že to tam není nějaký poškozený. Tak, co je tohleto? MFS kompresor. Kompresor. Aha. Sklad a strojovna. Tam by někde měl být taky ten ve skladu zavřený nějaký ten přežiší. Automatické ovládací... Chlazení. Nebo ovládání chlazení. Aha, tady asi to bude on. Ten tam, jo, no tak to si pamatuju, tady ta scéna, když jsem to hrál poprvé, jak tam budeme chodit, jak ho budeme doprovázet, on tam bude svítit to lucernou. Ježíš, to bylo nejděsivější úplně z té první části téhletej hry, když jsem to hrál poprvé, to si pamatuju. No, dneska samozřejmě se člověk na to kouká trošku úsměvně, ale v té době mě to nahánělo husí kůži a doteďka mě to nahání husí kůži, protože na to nemám dobrý vzpomínky moc. Tak, nějaký, jo, ten tady má e-mailu. Martian Budy, hele, tady má zase někdo nějaký spam v poště. Hrajte UN Tovo Draco Wizard hned, aha. Online hráči. Výprava za kalichem Sanguine Draka, co? Začíná nyní. Zlý Vloxomire. Ježiš, to jsou hrozný slova. Seslal temný mrak zla na zemi Nazgadhužmarja. Kdo povstane a vyzve jako, jeho legie Wildwulvesu a... Ježišmarja, bez korotolu. Já to zase ani nebudu číst, jo, to jsou hrozný názvy.
To je prostě reklamní nějaký spam na to, pojďte si honem zahrát nějakou úžasnou hru. Pozvedněte svou šavli a vraťte úder. Připojte se k Ulenteovu nejlepšímu RPG Draco Wizard. Už dnes za pouhých 29 kreditů za měsíc. No. To jsou super hry, když za ně musíte měsíčně platit. Tak, co tady tam máme dál? Osmistranná smrt. Aha. Drahý Chyne. Píši ti v záležitosti osmistranné kostky, kterou jsi si ode mě vypůjčil. Pokud mě nevyzveš ve hře, byl bych rád, kdybys mi ji vrátil. Už je to 2 týdny a docela mě to provokuje. Tak, někdo si půjčil nějakou hrací kostku. Čak, kolik má normální kostka stran? 6, ne? Jak může být osmistranná? Osmistranná kostka není kostka, ne? To je nějaký mnohostěn. Tak, Andy. Jo, E-Rock přistál. Tak jsem tady. Ta cesta byla unavující. Letěl jsem s analytikem nových systémů Jimmy Mendozou. Pokaždé cestuje s těmi dvěma bezpečnostními šašky. Jim Dime a Mark Waltersem. Vydrží mluvit celé hodiny a někdy i dny o různých věcech. Měsíc a půl v té krabičce od sardinek byl každého... by každého připravil o rozum. Aha, takže on, cesta ze Země na Mars teda v tuhletu dobu, v tom roce 2045, trvá měsíc a půl. Takže evidentně už má nějaký vyspělejší pohon, než máme my v současnosti. Jaké překvapení. Nicméně sejdeme se na obědě. Potřebuji se dobře najíst. Dobrá. Tak, hele, a tady Brian Willington, skladovací skřínka 038. Pane Chyne, opravy skladovací skřínky 038 byly dokončeny. Dveře se už nezasekávají a opravili jsme i promáčklinu na boku. V budoucnosti by bylo dobré nezapomínat váš kód a nesnažit se ji otevírat francouzákem. Jen pro vaše záznamy, nový kód skřínky 038 je 409. Tak to si tady určitě někde poznamenám, protože zase já tady úplně zapomenu vždycky ty čísla. To je u mě typický a jak si to nenapíšu, tak za 5 minut už nevím, o jakých číslech se kdo bavil. Možná by bylo dobré si ho zapsat. Splněno, to jsem právě udělal. Tak, i když to nebylo určený asi mě. Dobrý, takže on se teda někam dobejval do nějaké zamčené skřínky, protože evidentně taky nemá asi moc dobrou paměť na čísla. A ještě tady máme teda ošetření výzkumného týmu. Nějaký zvukový záznam. Zvukový záznam týkající se neuctivého zacházení s novými výzkumnými pracovníky. 14. září 2145. Jak asi víte, dalo mi poměrně velkou práci najmout svůj vědecký personál pro laboratoře Alfa. Hledání členů týmu s potřebnou kvalifikací a ochotných odcestovat na Mars nebylo nijak snadné, to sami víte. Je však nezbytně nutné zdůraznit důvody, že je zapotřebí brát její stížnosti vážně. Pokud by toto obtěžování totiž pokračovalo, tak si své zaměstnance neudržíme a nové už nenajdeme. Ano, obtěžování je přesně to pravé slovo. Pravidelně dostávám zprávy o tom, že ostraha UAC klade nepřístojné otázky a že je prověřován i osobní život mých zaměstnanců. Musím trvat na tom, aby naše soukromé životy soukromými zůstaly. A abychom se také mohli bez překážek věnovat svým povinnostem. Pokud vůbec někde nějaká bezpečnostní hrozba existuje, tak by ostraha UAC měla hledat spíš ve svých vlastních řadách. Tady Andrew Chin, konec. Nebyl moc spokojený s místními pravidly ostrahy, která tady kontrolovala úplně všechno. I zaměstnance. Tak. Ale my se teda máme vypravit tadyhle do těch dveří, jo. Co je tohle tady? Tam je něco schovaného. Zbroj. Jenže já nepotřebuju, tyjo. Já si připadám, že mám pořád všeho dost. A pak přijde určitě nějaký okamžik, kdy o všechno přijdu. Ne, vůbec to není děsivý. Tady taková, vypadá to jak přechodová komora. Ne, naštěstí toho moc nevydrží. To s tím impem je to horší. Aha, moment, tam není kyslík. Zavři ty dveře. No, super. Konečně se mě doplní kyslík. Tam je asi nějaký rozbitý okno, to vypadá. Ani mi neříkejte, že mám skákat ven. Tyjo, to bych nerad.
Jo, tam se nedá nějako přeskočit, ale tam vede nějaká šachta, to vypadá, že... No, jako z toho zábradlí by se tam možná dalo doskočit. No, ale nebudu to riskovat, protože já bych skončil někde dole a... Dno je v nedohlednu, takže myslím si, že tam asi skákat nechci. Dobrá. Tak počkej, hochu, na tebe si vemu něco. Co se dá použít na větší dálku. Takže ta brokovnice, to než bych ho ustřílel, tak bych vystřílel 8 nábojů. Tam je zase nějaký zařízení. Kosmického věku byla Union Aerospace na špici nejen ve vývoji nových technologií, ale i v jejich posouvání ke stále odvážnějším extrémům. Jakmile byl díky hydrokonu k dispozici nadbytek vodíkového paliva, tým specialistů si položil zásadní otázku. Dokážeme najít cestu, jak uskladnit a dodat dostatek paliva, aby se sen o průzkumu dalekého vesmíru stal realitou? Odpovědí bylo hlasité ano. Pod vedením doktora Malcolma Betrugera klíčoví vědci z UAC učinili ohromující objevy na poli kvantové fyziky, s jejímž využitím dokázali využít prostor mezi elektrony a protony v molekule jako skladiště pro palivo meziplanetárních antihmotových pohonů. Palivo, které by dříve zabralo polovinu meziplanetární lodi, tvoří nyní jen zlomek tohoto prostoru. Díváte se na molekulární ukladač paliva, další z divů přibližující sen o dosažení a kolonizaci vzdálených planet k realitě. UAC vždy dělala svět bezpečnější pro každého. Nyní přiblíží další světy ještě blíž, než jsme si kdy mohli představit. No nevím, jestli UAC zrovna dělá svět bezpečnější, když vidím, jak se tady kašle na bezpečnostní protokoly a že se tady experimentuje s věcmi, kterými by se asi experimentovat úplně nemělo. Protože Betruger teda evidentně jako stojí za vším, co se tady vynalezlo, ale zároveň se strojil něco, co způsobilo tu katastrofu tady. Tak. No. To vypadá, že by mohl být ten tým Bravo, tak je tady, nenechávejte chlapci. Jo, co ten tady dělá? Tady, halo, tady! Tady jsem! Štěl Mariňák neumí mávat prostě, to je hrozný. A jim můžu skákat, stejně si mě nevšiml. Ještě si to tam hejbe, no. Že oni to ukládají nějakým způsobem... To palivo teda. Dobrá. To chápu, to je teda vysvětlený tam v tom videu, co tenhle ten přístroj dělá. Ještě někdo? Mariňáku? Bravo tým ohlásil, že lokalizoval tvou pozici, ale nemůžou se k tobě dostat. Vydej se do sektoru 3 a pokus se s nimi spojit. Aha, takže oni je viděli asi teda. Ne, že mě neviděli. Tak, tady máme nějaký videodisk, to vypadá, že to bude asi to video, který jsme viděli tady na té chodbě. Počkej, to musíme tadyhle, videodisky. Molekulární... palivový úložný kompaktor, ne kompresor. Jo, to je ono. Tak a tady ještě nějaký PDAčko. Walter Connors. Aha. Tak počkat, co ten tady má za nějaký zajímavý informace. Tak, sbírka. Poznámka pro sebe. Musím si zapamatovat, abych si vzal od Kšina zpátky svou osmistranou kostku. Neměl jsem ho k tomu fakt nikdy pouštět. Nikdy mě nevyzve ke hře. Není můj přítel. Aha, tak to je tenhle ten, co si od něj půjčoval tu kostku. Tak, poznámka pro sebe. Musím si zapamatovat kód pro skřínku 039102. Aha. To byl asi ten, možná ten původní kód, ne? Protože mně se zdá, že ta skřínka 039 má teďka ten jiný kód. 409. Tak, a čísla MF kompresoru, asi. Valtře,
Chtěl bych ti osobně poděkovat za tvou poslední modifikaci návrhu pro diletaci matice. Hoši tedy v CPU zpracovali tvé hodnoty a pomalé dekalibraci musíme uznat, že je to nejfantastičtější falešná teorie, kterou jsme kdy viděli. Pokud se alespoň zdáleně nebojíš dostat na svou trpasličí draky milující, mocí, vraždící, levelující prdel, navrhuji ti zanechat RPG a dát si základní souboj. Hodně štěstí při tvé další zprávě. Tak jsem úplně nepochopil, on měl asi nějaký nápad, ale asi to nefungovalo a oni mu tady vyčetli, že hraje nějaký RPGčka. Takhle to dopadá, když jste hráčem RPGček a přeháníte to asi trošku. Tak, úspěch s MFE kompresorem. Zvukový záznam Voltra Connerse. NFS kompresor podává vynikající výsledky. Skutečným klíčem k současnému pokroku byly nejnovější změny, které jsem provedl na dilatačním Matrixu. Konečně mám pocit, že to je právě moje práce, která žene celý projekt kupředu. Každý den si také vyradím trochu času na to, abych se přesvědčil, jestli každý dělá pořádně svou práci. Samozřejmě také kontrolují všechny údaje, abych měl jistotu, že nikde nevznikly žádné chyby. Společnosti z toho poplynou velké příjmy a upřímně řečeno, bez mé snahy a tvrdé práce bychom se tak daleko asi nedostali. Rád bych vám také poděkoval za vaši vedoucí úlohu na tomto projektu. Pracovat pod vámi je skutečnou poctou. Vzpomeňte si také na mě, až budete koncem roku sepisovat závěrečnou zprávu. Jsem si jist, že si zasloužím povýšení. Walter končí. No, tento evidentně bral jako v tom RPGčku. Prostě něco uděláte a hned si zaslouží povýšení. Měl evidentně nějaký velký plány na nějakou kariéru tady, ale bohužel mu to asi úplně nevyšlo. A co by mě zajímalo, co se s ním stalo, ale předpokládám, že bude někde tady nějaká část, nebo možná to bude tenhle, ten, co tady leží, ne? Bych se ani nedivil. Nevypadá moc nadšeně teda. Leží tady docela jako v takovej divnej křeči a kdo ví, co ho vyděsilo. A je divný, že nebožije, ale když celkem jako, ta mrtvola je celkem jako v dobrým stavu. Teda ale vůbec jsem se tě jako nalek, vůbec. Přiznám se jako, že mě to tolik nevyděsilo, ale až jsem si uvědomil, že tam nepadá jenom pletivo, ale že tam opravdu leze nějaká příšera, tak mě přeběh jako po zádech mráz. To zase ta hra jako umí. Když už vás nevyděsí, tak aspoň ten mráz vám po zádech přeběhne. Tak ale je tady hrozná tma. No vidět, co si tady schovávají takhle ve stěnách. To je přece úplně, jako úplně normální, jako já vím, že jsme v Doomovi, ale normálně ve stěnách prostě se schovávají schovaný tady nějakých výklencích munice, zbraně, anebo rovnou celý nepřátelé. Tyhle, tohle by... Já bych myslel, že to je výtah. Dobrý. Co se to tady děje? Sem přijíždí to palivo, který nějakou uskladňují teda. A celý tohleto zařízení teda slouží k uskladnění toho paliva, jo. Zvědavý, co nás čeká dole. Evidentně to uskladňování nebude úplně tak jednoduché. Protože tady je takových různých potrubí, kde proudějí bublinky. A nebo už to bude ta druhá surovina, kterou vyrábí z toho hydrokonu a to bude normálně voda možná, ne? Minimálně to tak bublá, teda jako voda. No. Takže máme jít tady asi do těch dveří. A tam je ten přeživší. Ale náboje beru. Teda doufám, že to přežiší, že to není nějaký zombík s lucernou. Nestřílej. Můžu ti pomoct. Světla nejdou. Povedu tě skrz, pokud mě dostaneš pryč z téhle základny.
Na to si vemu nějaký lepší kalibr. Ale počkej ho, chudíka, ještě nechod. Jsme zálohovali data. No to je ta děsivá scéna, kdy se takhle jde, tyjo, někde po tmě úplně. A on vám svítí na cestu a teďka na vás... Elektromagnetické pulzy vyřadily elektrické vedení v celé oblasti. Velký impuls nám totiž může vyřadit světla. Já budu takhle odbočovat, protože tady vidím spoustu nějakých odboček, kde se můžou schovávat užitečné věci. Tamhle třeba taky vidím munici, kterou bych si rád vzal. No jasně. Ještě nám vypnou baterky a budeme úplně nahraný. Co to bylo? Radši nechtějí vědět, co to bylo. Zůstaň poblíž. Dobře, jdu tady tudy. Nějakých poschovávaných věcí tady v těch urbočkách. A ty mě tam schválně nevedeš, tyjo. Přitom je ve tvým vlastním zájmu, abych měl co nejvíc munice. Počkej, moc si věříš, jdeš tak nějak moc rychle dopředu, ale... Tady je spousta věcí, které bych si rád... Rád vzal, tyva, tamhle jsem něco vynechal. Se nedá nějak dostat? Nebo se tam teprve nějak dostanem? Na tady tudy. Ježišmarja! Já z tebe budu taky brzo mrtvej asi. Proč nejdeš se mnou? Prostě pojď. Ten si tady prostě vykračuje takovým lázeňským krokem a... Vůbec jako nezájem, že tady kolem pobíhá nějaký monstra, je to tady děsivý až úplně děs a běs. Kde? Člověče, ty vidíš věci, které já vůbec nevidím. Ježiže po těch impact se dá střílet docela snadno. Protože oni jak mají, jak po vás házejí ty žhavý takový ty věci, tak ono to vždycky svítí a v té tmě, i když je prostě absolutní tma, tak ono to pěkně osvítí. Čiže já bych hlavně potřeboval nejdřív ochránit se. Jsem ho zase vůbec neviděl. Tady ten teda ve tmě není moc vidět, akorát ty jeho oči. Tak to bylo docela v pohodě, to jsme zvládli. Když něco mě říká, že tady toho chudáka brzo něco sejme. Chudák. Ale abych si vzal tu jeho svítilnu, protože ta se mně zdá, že svítí jako mnohem víc do stran, což je takový příjemnější, než když vám ta baterka dělá takovýhle světelný kužel, který jako není moc jako přehledný v té tmě. Ale bohužel baterku si Mariňák vzít nechce. Tady ještě jedna skříňka. Hej, nezapomněli jsme dole skříňku. To je ta 039, to je kód 109? Ne. Tak 409. Taky ne. Tak to jsem blázen teda. 109, ne? Ne, nebo to je 104? Ale mně se zdá, že tam dole, když jsme byli, tak jsem někde okem zahlídnul jednu skřínku. Ježíš,
Ježišmarja, to mám projít celý zpátky? Já jsem prostě takový idiot, já jsem se tam nepodíval, ale... On tím úplně zabil jako tu hororovou část, protože teď si tady prostě budu takhle klidu procházet. Lékárničku, to bych možná mohl vzít. Já bych rád všechny ty skříňky otevřel. Když to půjde. Ještě, že nemáte omezený baterie do toho. Do té baterky teda. To vám řeknu, kdyby to bylo třeba jako v tom, jako v Penumře, že by vám docházely baterie, to by bylo docela úsměvný. Čiže a tady to jsme to prohlíželi, jo? Tady je tohle, to si můžu vzít. Kurňa, ale já si přesně pamatuju, že jsem někde zahlí ten displej od té skřínky. A nevím teďka, to jsem někde někam les nebo něco? Zahlít jsem to takhle někde jako za nějakým sklem nebo za nějakou mříží. A teď jsem si na to vzpomněl, jak jsem šel. To musí být někde tady. Nebo to bylo nahoře? Nefak se mě zdálo, že jsem to tam viděl někde, ale... Já už jsem tak zblblej, že... To už jsme zpátky u toho hydrokonu. Že bych to někde přehlíd? Tady, že to někde bylo? Tady je celkově divný, že tam je nějaký chod někam. Tam se třeba nějak dá dostat, ne? Tady je lékárnička, tu nepotřebuju. Jo, kde to bylo, to mě řekněte teda. Já už jsem z toho tak... Tamhle, aha, tady. Za tím přístrojem. Já to věděl, že někde je. 0,38, tak to bude buď 109. Ne, tak 409. Jo. Nevím, co to bylo za zvuk. Bohužel tady není nic užitečného. Dobrý, můžeme se vrátit. Ale pak jsem si na to vzpomněl až teď, když jsem byl už takhle daleko, tyjo. Že mi to tam někde koutkem oka. Jsem to tam někde zahlíd. Tak zase zhůru do těch potemnělých chodbiček, to mám radost, to tam po třetí procházet, ale... Hoci za to můžu sám. Když nedávám pozor. Věče, ale... Můžu já ten výtah poslat nahoru? Tady něco pod tím výtahem není. Ale tam bylo divný. Tam jsem viděl, tam někde za tou mříží takový ten žebřík. Jste viděli sami, že jo? Že se tam nedalo nějak dostat? Či já se tam ještě mrknu. Když už jsem tady, že vracet už se nebudu. Čiže to tam jednou omrknu. Já si myslím, že tam bude nějaká možnost se tam nějak dostat, ale... Tady ty tajný různý části, kam by se dalo vlíst. Člověk neví, kde to může být. Kudy se tam dá dostat, ale... Mě neříkejte, že tady není něco. Se tady někde dalo někam vyskákat nebo něco? Tam je úplně, tam vidím ten žebřík, jako který někam vede. Tohle vypadá jako dveře, které by se měly nechat nějak otevřít. Ovládání. Hele, kde ještě byl takovej ten, jak jsem říkal, že se tam dá skočit možná? Nebylo to... Jo, tady jsme viděli ten tým Bravo. Tady to bylo, hele. To, teď si říkám, že by to mohlo mít nějakou spojitost s tím žebříkem tam na druhé straně. Tak schválně, jo. Nedá se tam skočit. Ale skoro to tak jako vypadá, že by se tam mohlo nechat skočit. Jo. Ne. Druhý pokus nevyšel, po třetí už to zkoušet nebudu. Tak nic, vracíme se zpátky. Ale je to záhada.
určitě se tam nějak nechá dostat. Specialistům si položil zásadní otázku. Dokážeme najít cestu, jak uskladnit a dodat dostatek. To je všechno za touhletou zdí. Tohle vypadá dost podezřele. Dá se tady něco ovládat? Aha! Výborně. Já zapomínám kontrolovat ty panely, které vám můžou něco otevřít. Jo, a to nás sem vyvede sem přímo. Nějaký tajný zaschovaný zásoby, to se může hodit. Teď ještě vědět, jak otevřít tam ty dveře, ty zamřížovaný. Říkám si, že by možná se to otevřít taky nějakým způsobem mělo. A ty jsou tady léva. To by tady musel být někde nějaký poblíž nějaký ovládací panel a to se mi nezdá. Pokud to není někde takhle nějak zastrčený, ale to ne. Jmere? Tam jsou nějaký výklenky, ale to asi nikam nevede. Na to bublání mě docela leze na nervy. Že jestli se nedá něco otevřít tady, člověče, ale jsem to tady popravdě moc neprohlídnul, akorát jsem tady zálohoval ty soubory. Nic, jdeme odsud. Jdeme do těch potemnělých chodeb. Nic jiného nám nezbyde, já jsem to tady pořádně prohlídnul. Tam jsme byli, tam není potřeba chodit. No třeba možná je tady nějaká možnost někde takhle přeskákat. Někam. Kdo ví. Teda ale tady, ale jako fakt. Řádná tma. Lékárničku nepotřebuju. Tamhle je divný, tam vidím nějaký věci. Jak se tam dá dostat? Jo, on to asi nejde sebrat, tak nic. Jo, už chci být odsud pryč. Ale říkám to, ještě jsou tady ještě části, které mě ještě jako děsí víc než tohleto. Hlavně tam v tom reaktoru, nebo kam se to jednou dostaneme. To bude teprve žužu, až budeme muset honem někde spěchat. Aby jsme něco opravili, než to vybouchne. Je tady nějaký žebřík, to tady předtím bylo? Jo, vlastně jo. Tohleto. Jsou nějaký světla? Nechám to bejt. Rychle pryč tyhle ty tmavé díry. No jo, ale teďka jak teda otevřu tu skříňku? Já jsem teda použil ten kód 409, to znamená, že to je ten kód, který tam byl v tom jednom e-mailu a tady teda byl poznámka pro sebe 039102. Tohle je skřínka 039, no. Aha. Tak jsem to předtím blbě zadával. Jo, 102, aha, já jsem měl špatně popsaný číslo, no, tak nic. No tak. Počkat. Jestli něco opravdu nemám rád, jsou to pavouci. A teď si vzpomínám, tady jsou nějaký pavouci, že jo. Tady vidím nějaký podivný pavučiny a
nějaký zamotaný v pavučinách, nějaký mrtvoli. Ne. Tak tohle ne. Co může být na pavouky dobrá zbraň? Na brokovnice. Čili to mám jít dolů do toho potrubí, jo, tady. Tady tudy neprojdu, aha. No, tak to jasně. Prostě děsivá část nějakýma pavučinama a hra mě nutí tady do nějakého divného tunelu servisního, plného potrubí. No jo. Ne, ty pavučiny vůbec jako mě nenahánějí strach. Tyve, co to tam je? Tyve, ještě ty zvuky. Jako jediná věc, která mi u této hry uklidňuje, třeba na rozdíl od Somy, je to, že to je, vím, že to je prostě střílečka a že jako, i když je to děsivý, tak se tady s tím můžete nějak popasovat, když máte zbraně. Bejt to v Somě, tak je to daleko, daleko děsivější. A to nejsou normální pavouci, to je lidská hlava, která je otočena vzhůru nohama a z ní prostě z krku vyrůstají nohy jako kdyby to byl pavouk. Může být něco děsivějšího po těch lepkách, které lítají, tak ještě tyhle ty pavouci. Celkově prostě hlava v jakékoliv podobě, ať už lítá, nebo hoří, nebo chodí po nohách jako pavouk. Všechno je to děsivý prostě. Jak je to s hlavou, tak je to děsivý. Tak, ale začínám toho mít docela dost. Ale to si děláte srandu. On to nevypadá na lidskou hlavu. Já nemám čas nabíjet. Au. No, hurá, já už jsem myslel, že se to zaseklo. Ty mere, jak tohle to ne. Na to jsem úplně zapomněl, že tady jsou takovéhle potvory. Oni jsou hrozně špatně trefitelný. Já bych nebyl dobrý mariňák, já jsem to říkal už minule, ale že takhle špatný mariňák, to jsem teda zase nečekal od sebe. Ani sám sebe nedokážu přestat překvapovat v některých věcech. Tak, ale vzhledem k tomu už vidím, co tady chodí, co tady běhá na takových tenkých nožičkách, asi si vemu tuhle tu zbraň, protože to je taková lepší asi. Tak, máme tady do toho úžasně futuristického zařízení, jo, do tady toho předtlakové komory, která je jak vystřížená prostě z vetřelce. Tady do těch dveří se teda nedostanu, jo. No tam nějak, jde to tam nějak prolíst? Vypadá to, že tam nic není. Tak jo, tak jdeme, no. Alfa laboratoře 3. Já přemýšlím, kolik těch laboratoří tady ještě je. Já jsem říkal, že laboratoře v hororových hrách je prostě jeden velký průšvih. Tak, Alfa Laboratoře 3 obsahují chladící kontrolní systém pro molekulární něco. No, helejte, než to tady uložím, tak si to tady radši vyčistím. Ale dobrý.
Tak, ale vzhledem k tomu, že točím právě jednu hodinu, tak já to tady radši ukončím pro dnešek. Jako ne, že by, ne, že bych jako nepokračoval dál, abych klidně dělal dvouhodinový, tříhodinový díly, ale to už by pro vás zase bylo moc, takže takže to radši dneska ukončíme. A no, já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Pokud jo, tak samozřejmě vyjádřete svoje nadšení tím, že dáte video like, případně napište něco dole do komentářů. Zase já budu jedině rád, i když samozřejmě nikoho do toho nenutím, je to vaše věc. A pokud vás to baví, tak se tady budu samozřejmě těšit, že tady zase sejdeme u dalšího dílu někdy, pravděpodobně pozítří, tak jak se jako vždycky snažím u těch svých Let's Play sérií vydávat ty díly obden, tak samozřejmě i u Duma 3 se to snažím dodržovat, i když tentokrát to není úplně pravidlem, hol, když to nebudu stíhat, tak ten díl třeba bude až opožděně. Každopádně teď to zatím tak nějak jako jakž tak stíhám, takže můžete počítat s tím, že ty díly zatím vycházejí tak, jak by měly. Dobrá, takže ode mě to pro dnešek všechno, já vám děkuju za pozornost. Pokud jdete někam ven nebo něco, tak vám hezky popřeju ještě pěkný zbytek dne. Pokud jdete už náhodou spát, když na to koukáte večer, protože tady na tenhle ten Let's Play je určitě nejlepší koukat večer, tak vám samozřejmě přeju dobrou noc a já se tímto s váma loučím, mějte se hezky a čau čau.